Máme tu první vozidlo třídy N3, to znamená ty sériové vozy atmosférické. Mají tady vítěze třídy Jaroslava. Yeah.
se do výsledku. Startovní číslo 53 Jiří Šileček a Pavel Fischer, Renault Clio Sport, druzí nejrychlejší v rámci hodnocení 3 Endo 2 litru v rámci vozu s poháněnou jednou nápravou, jim patří 10. příčka, ale především je cené tady to druhé místo, 15 bodů do celkového pořadí mistrovství sprintového pro rok 2009. Jsem se možná rozdíl mezi tím starším vozem Renault Clio a tou novější.